Ve středu dne 19. dubna proběhla na odborném učilišti a praktické škole v Mohelnici soutěž pod názvem Pekařské ruce svůní chleba. Takže dobrý den, vážené školy, vážní zástupci těch škol a hlavně vážení soutěžící. Dovolte mi, abych vás jménem odborného učiliště a praktické školy Mohelnice přivítal na, troufám si říct, čtvrtém ročníku soutěže Pekařské ruce, kterou pořádá naše škola. Soutěže se zúčastnili 4 družstva, a to z Brna, Hradce Králové, Křenovic a Mohelnice. Soutěžící měli za úkol vyrobit během dopoledne chleba, záviny skynutého těsta dle vlastní receptury a ručně tvarované pletinky vyráběné v časovém limitu. Na soutěž dohlížela odborná porota, sestavená z odborníků pekařského řemesla. Celé dopoledne se neslo v příjemné atmosféře všech zúčastněných. Účastníci byli obdarováni hodnotnými cenami od sponzorů Globus Olomouc, Hela Mohelnice, Sonentor Čejkovice a firmy Puratos. Všem zúčastněným, sponzorům a realizačnímu týmu naší školy patří velké díky. Pro Mohelnickou televizi Emma Kaplová.